Další díl Revolution of Magic je tady. My sedíme před tímhle nádherným prostorem, který se jmenuje Dzomsa. A ten prostor není jenom kavárna úžasná, ale i studio. A já když jsem sem poprvé vešel, tak jsem hned věděl, že další díl chci natočit tady. Protože ten vibe, ta energie, která tam sálá, je neuvěřitelná. Můj dnešní host a Artists Never Die mají samozřejmě k umění hodně blízko. Měl by sedět už uvnitř, tak já už nebudu zdržovat a jdeme na to. Někdo na kouzla věří, někdo ne. Ale nikoho nenechají chladným. To vím proto, že je dělám celý svůj život. Jsem Radek Bakalář a tohle je Revolution of Magic. Teď já rád vždycky na natáčení dělám. Pojďme. To bude skvělý, protože klapek tam bude teď jako dost. Jdeme na to. Já přemýšlím, mám mluvit do kamery začát, já jsem to dlouho nedělal, tak já nevím, mám mluvit do týhle, že? OK, tak jo, jdeme na to. Přátelé, je to tady, máme další díl Revolution of Magic a přede mnou sedí z mého pohledu jeden z nejvtipnějších lidí, kterýho jsem viděl. Dobře, ahoj, to jsem já, jeden z nejvtipnějších tady. Štěpán Kozub, zdravím tě, ahoj Štěpáne, ahoj, čau, já jsem Radek. Ahoj, čau. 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 Já jsem hrozně rád, že tu teď sedíš proti mně, protože než začneme dělat to, kvůli čemu jsme se tady sešli, ano. Tak uděláme něco, co jsem si vymyslel, než jsem sem jel. Já bych tě totiž rád vyspovídal, protože samozřejmě tvoji tvorbu sleduju už nějaký ten čas. Obdivuju to, jak jste se poprali s dobou covidí, jak jste to zmákli, to už asi všichni i ví, jak se to stalo. Mám na tebe jednu otázku. Ano. Kdo je Štěpán Kozub? Normální takový jako kluk z vesnice vlastně. Takhle se vidíš? Asi jo. Jako, no tak hraju, no. Hraješ toho kluka z té vesnice? Tak jsem herec, no, ale asi nejsem úplně zase jako zábavný za každou cenu, jenom když pracuju. Jo, takže teď evidentně vůbec nepracuješ. Ne, teď jsem úplně takhle, jak jsem teď, tak to je úplně nejpřirozenější energie, taková úplně nudná. No. A když mluvíš o těch energiích, tak je to vlastně, já jsem ti to i říkal, je to poprvé v historii Revolution of Magic, kdy Štěpán napsal mě na Instagramu, já jsem večeřel a bylo to skvělý people zpráva, a taková ještě jako opravdu hezká, stručná. Radku, sleduju tvoji tvorbu, je to skvělý, přeju ti hodně zdraví a úspěchů, Štěpán Kozub. A já také dojídal to sousto, říkám, no tak to je parádní. A vlastně mně došlo, že budeš skvělý člověk, protože tohle za celou dobu nikdo neudělal, takže jsem to hned využil. Ne, já se přiznám, že já už tě sleduju dlouho. Aha. A ještě dřív, než jsem vůbec jako hrál nějak jako víc. Fakt? Ještě možná jsem byl na škole. Ty bláho, ježišvada, tak teď jsem teda trošku... A prostě pro mě to bylo poprvé, když jsem se sám nabídl, že bych chtěl někam přijít. Bylo takové zvláště, ale to bylo takové nenucené, ne? Ne, jak jsem napsal právě, hele, mohl bych to možná i zaříct, že bys to viděl naživo. Ano, pochopil jsem to správně. Já jsem to otočil tu psychologii hodně proti tobě, takže jsem ti polichotil a viděl jsem, že mě hned budeš chtít tady. Takže... Reverzní psychologie. Dělám takové věci, dělám ano, je. To vidět. Možná bys nám na začátek mohl předvést nějakou ukázku. Chceš? Reverzní psychologie. Já už se na to posral. Já nevím, můžeš tady mluvit trošku, jak všichni kivou, můžeš mluvit prostě. Jako třeba prdel, nebo tak říkat? No, dejme tomu. No. Jo. Tak, takové bo, slabší, dobře. Slabší. Co je takové nejsilnější, co používáme? Nekaž si to hned na začátku. No tak, a ne, tohle mě zajímá. Ne, to mě zase všichni budou, si myslíš, že tak mluvím. A ty tak nemluvíš, to je jenom já tě o to žádám. K***a. Takových komiků už to bylo. Po c***díru. To je... Vytáhnecky. Dobrý, hele, mám tady balíček karet. Tak sami jste to chtěli, jo? Ne, samozřejmě chápu. Mě by ještě, než začneme teda fakt kouzit, tak by mě zajímalo. Já nevím, jestli jsi to někde říkal, nebo to bylo soukromí, ale ty máš rodinu. Ano. A ta obsahuje... Malé takové dítě. Malé stvoření. Ano. Dvouleté skoro dvouleté. Už. Ano. Já mám dvou a půleté. Ano. Také opačné pohlaví, že? Ano, než máme my dva. Princezny, ano. Ano, takže holčičku. Zatím. Zatím.
Zatím má to opačnou, uvidíme. Má ještě 367 variant, myslím. No, no, má čas si rozmyslet. Nechám to na ní, nebudu vůbec to. Takže to, a ty, já jsem koukal na nějaký stories a mě z toho vyšlo, že máš na přírodu. Je to tak, že jo? Jo, jo. Jo, jo, protože na mě působí tvůj Instagram jako velice hezky, že v dnešní době jako těch přepálených, naleštěných být, řekněme si to. Já to moc neumím, víš, že já ani nemám moc... Jakoby... Mě ta surovost právě baví. No, tak dvě, jak se oblíkám, jak se češu, to je takové, jenom ty hodinky jsem trochu... že se nemám blbě. A... Jo, jo, jo. To, já jsem si všiml, že ty používáš tyhle ty prvky na to, aby si ukázal, jaký jsi. Ale tak jenom v náznaku, vidíš, že mám takovou vydanou košili, kabat, s tím jezdím celou tour teď. Ale ona je vlastně super, jak jsi tmavý a ty hodinky jsi vzal zlatý, to je jaký kočovnej. Jsem zase trošku. Kolotočářský styl trošku. No takový cigánský přesah. Ano, ano. A co je pro tebe v životě důležitý? No tak teď to bude skoro 2 roky moje dcera. A vlastně zatím to nic nepřebylo. Nic. Nic. Ani teď to Bobby Centrum narvaný. A toto trošičku. Teď je pro mě důležité, abych to ustal a nevypl se tady pod stůl, protože jasně. Jak tě sleduju, tak to na mě má velký vliv. Aha, aha. Já totiž dělám tenhle ten výslech z jednoho prostého důvodu, že dneska budeme dělat kouzla, které budou založeny na bázi nějakého napojení. A... No to je vole. Jsem to věděl. Radku. Tak my jsme spolu telefonovali a ty si právě říkal, že cítil tu energii skrz ten monitor. Jo, jo. A tam mi vlastně docvaklo, že by bylo právě super udělat díl, kde ty energie budou hrát roli. Dobře. Jo. Že vlastně není to samozřejmě žádný skrytý product placement nějaký energetický společnosti. Skryté energie. Ale je to, ne, neřeknu to. Ale mě by právě, to mě hodně zajímalo, proto se ptám na tyhle ty otázky a teda ještě použiju 2 ty otázky. Ano. Můžeš na ně odpovědět pravdivě a nemusíš. Tadle moje džínská je černá. Ne. A na závěr, a teď odpovíš pravdivě, jo? Kolik jsi měl žen za svůj život? Ty bláho. Jakože počítám. Ty jsi jel tu číselnou řadu, jo, jasně. Prý 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 6, 2. 3 a 30, nevím. Nevím. Tak mamka, teta. Teta ne, teta byla nevlastní, co nepočítá. A Fenku máme fajnou, labradora. A tu dceru máš s kým teda? Pojďme kouzlit. Dobře. OK, asi je na čase. Jestli si pamatuješ dobře a koukal jsi na nějaký díly, tak víš, že každý ten díl má takovou už tradici vlastně. Já jsem jak kluk úplně, že já vím přesně, co se bude dít. Pojď. To je skvělý. Já jsem z toho sám nadšený, že vlastně jako, ty to víš. Každý ten díl začínám s kartama, kouzlím s kartama. Má to i svůj důvod, říkám to i v těch dílech, protože když jsem začínal kouzlit v těch 8 letech, tak jsme karty doma měli a nějaký prostě šátek, který jsem si vystřihl z tečka. A to bylo všechno, co jsme měli. Vlastně jako kouzlil a zůstalo mi to doteďka, protože ty karty jsou fakt jako nástroj, který mi přijde úplně geniální. Mm-hmm. A my teď spolu uděláme jedno kouzlo s kartama. Dobře. Tady je balíček. Vyndej ty karty z té krabičky. Dobře. Přesně takhle to začíná. Dobrý, tak ale pojďme přestat tady tyhle. No, a mám něco, co mám dělat teď? Tak, samozřejmě si je prohlídni, jestli dobře. Jsou v pořádku. To bych jako správný kouzelník vůbec říkat neměl, protože já to mám říct jako, ten si ty karty, zamíchej je. Tak... Ale v dnešní době internetu a tak se samozřejmě traduje, že my kouzelníci používáme cinký karty a speciální karty. Asi a... jsou v pohodě, no. Měli by být. Tak ještě zamíchej, protože já je můžu v nějakém pořádku. Zamíchal karty, ty počkej. To je nervózní, vole, to je úplně trapné, co tady děláš teď. Já teď použiju takový úplně trapný for, když vidím, jak ty karty mícháš. No, použij ho, no. Já počkám, že domícháš právě. Jsem zamíchal úplně strašně. Tak no, a polož na stůl a teď si představ, že ty karty máš znova v ruce a zamíchej je znova. Jo, já to znám. Ježiš, to jsem neudělal. Ale já míchám takhle, já mám... Co to je za karty? To mě děda naučil. Jo, super. Tyjo, tak to napojení bude skvělý, dneska si myslím. To bude blokace YouTube kanálu, hned ti to zablokuju. Zamíchal jsi ty karty sám, já tě teď poprosím. Vytáhni úplně libovolnou kartu, jakou chceš. Jsem ti tady nabídl 2. Vidím. Po nich jako bys měl šáhnout, ale samozřejmě nemusíš, ale můžeš jednu z těch dvou si nevybrat. Je to já se tady tu úplně na rohu. Úplně, klidně. Jo, takhle. A co mám dělat? Tak, vem si k sobě, ano. Zatím ji neukazuj. A já se můžu podívat? Podívej se na ní. A tady je prosím tě ještě fixa. Ano. Já tě poprosím, odevři tu fixu, tu kartu z téhle strany podepíš. Dobře. Vlastně ji můžeš otočit, já ji můžu i vidět, ono to je, fakt je to jedno. Protože tím, že ji podepíšeš, tak bude jedna jediná. Říkám to všude vždycky.
To pak střelím. Tak ještě, jo? To je X nebo plus? To je křížek. Ostravský takový. Chápu. Ale to je podle toho, jak to natočíš. Tak, můžeš jí klidně ukázat na kameru, tamhle to by měl být tvé, to bylo vidět. Jo. Hele, kartu, nebo to respektive, balíček jsi si zamíchal sám. Ano. Kartu jsi si vlastně podepsal taky sám. Ano. Nemohl jsem nějak zacílit to, že by si vytáhl to, co budu potřebovat. Jako myslím, že ne. Ne, proto je tam ten podpis, protože jo, abych samozřejmě nemohl. Nemohl z nic udělat. To no, je prostě... ale psychologicky bych tě mohl navést, ale ten podpis to vlastně celý rozbořil. Ano. Ano. Jo, protože i kdyby ta karta byla bílá, ty si ji podepsal jako vlastně originál. Ano. Jediný. To je pravda. Kartu jsi si vybral sám, podepsal jsi si a z téhle strany ze spoda ze zhora, ne, jo. A teď jí dám dovnitř. Prosím tě, chyť mi zápěstí oboje. Obě? Jedno, druhý, no. Tak, a dívej. Drž, jo? Držím. Já jsem zhruba před, jak je to, půl rokem vymyslel takový nápad. Ano. Že bych, protože nemám rád rychlou módu, fast fashion a takové ty věci, tak jsem došel do sekáčů, poscháněl jsem čínsky a začal jsem je malovat. Namaloval jsem na ně nějaký obrázky. Mám ve zkušebně asi 8 kousků, je to moje autorské dílo. Mm-hmm. A u jedné džínsky jsem udělal výjimku a udělal jsem takový 3D efekt. Ano. Přidal jsem do toho obrázku ještě něco. Mm-hmm. A já teď, drž mi ty ruce, no. Teď mě můžeš pustit. Mm-hmm. Mě by totiž hrozně zajímal ten tvůj názor na tu džínsku, jo. Protože je tam obrázek. A na ten... Na tom obrázku, já právě jsem tam přidal jako jednu kartu a říkal jsem si, že by bylo hrozně fajn, aby tam jako vystupovala. Děje se tak, že? No jako jo. Můžeš si ji vzít, prosím tě. Mě se nechce. Co děláš teď? Jsi se napil, ne trošku. Vyschlo. Mám si ji vzít, jo? Můžeš si ji vzít. No, takže... Tak je to ona, no. Je to ona. To je moje karta. Tu máš na památku. Moc ti děkuju, Radku. Můžeš si ji vystavit a možná bych ji měl podepsat i já, teď tím přemýšlím. Jo, jo, podepiš, no. Jak jsem super vetřel, ne? Jak to vůbec nechtěl. Jo. Tak. Hele, to máš na památku. A mám, děkuju. Můžeš si v ní cokoliv psát. Napíš se. Nuda. Nuda? Dobře, tak, tak přitopíme. Chci to trochu odlehčit, ne? Dobře. To úplně... Ty máš zatím nejlepší. No, Houdini hadra. Zatím nejlepší reakce. Houdini, počkej, to bylo, co to je, kdo to je Houdini? To je ten, jak skákal do vody. Jo, skokan. Oštěpař nebo... Oštěpař, co skákal do vody. Bobista Houdini. Bobista. Ale super. Prosím tě. Měli na zádech normálně. Intro máme teď za sebou v rámci těch karet. Ano. A já v tom úvodu jsem říkal, že když jsi do telefonu říkal o těch energiích, ano. Tak zeptám se, viděl jsi nějaký kouzelníka, který třeba silou vůle je schopen ohybat kov, třeba vidličku, lžíci nebo něco takového? Tebe, no. Ne. A říkal jsi u toho, když jsi na to koukal, jako, že to je nějak jako zajímavý, jako nadchlo tě to, cítil jsi u toho nějaký vibrace nebo něco takového? Jako říkal jsem si, že to neumím a že to jako... Že to neumíš. Že to není úplně normální. Já totiž mě napadlo, když seš na to takhle citlivě, na ty energie, že bych ti dneska mohl zasvětit trošku do těch tajů, jak se toho dá docílit. Mm-hmm. Jo, protože každý, kdo se snaží ohejbat kov, lžíci nebo vidličku nebo nůž, tak vlastně dělá tu základní chybu, že začíná na tom kovu. Mm-hmm. A vlastně tím pádem to vzdá dřív, než by začal, protože nikdo to nedokáže udělat jako na první dobrou. Ty musí začínat s něčím. Něčím jakoby menším. Hele, tohle vypadá jako rytě. Bych možná ani mohl. Zkusíš to totiž ty. Tohle je papírek a je dobrý začínat papírkem, protože ten vlastně samozřejmě má úplně jiné vlastnosti než ten kov jako takovej. Uh-huh. Natáhni svoji ruku. Úplně rovně ty prsty. A něco z představivostí, jo. Uh-huh. Představ si svojí myslí, že dokážeš tady ten roh začít zvedat nahoru. Zkus to. Fakt, ta představivost je fakt velká a ty máš ten dar, že to dokážeš. Uh-huh. Jsou 30. Hele. Ty zvedáš tenhle. Zkus tenhle. Pojď. Vidíš? To je to pomalu, ale to skvělé, to, že to děláš poprvé, tak to je fakt neuvěřitelná záležitost. Pojď. Ne, pojď, nebo, pojď, to je ono. Hezky, už se to dostáváš, to je ono. Výborně, pojď.
To je ono, ještě. Wow, jsi skvělej. Pojď, nepřestávej, soustřed se na to. Možná tam dáme potom rychlejší, zrychlíme to trošku. Ne, ale skvělý, hele. Výborně! To je ono, ty vždycky, to je ono, jak se zasoustředíš, teď je to krásně vidět. Tak se to ohybá. Tak tohle je masakr. A já jsem to věděl, že se spolu mluvili, že tohle dokážeš. To je ono. Počkej. Hele, a to je skvělý, protože na to, že to děláš poprvé, já to mám teda obráceně jako hůř, já vždycky jakoby cvakám, ono to jde v nějakých intervalech, jo. Jo. Je to rychlejší, protože už to samozřejmě trénuju. Ale ano, prodejší. Já se napiju, jo? Napí. To je ono. A ve chvíli, kdy právě tohle to posiluješ, tenhle ten trénink, ty jsi to sám viděl, že vlastně bez jakýkoliv tréninku ty jsi to jako začal praktikovat fakt hodně rychle. A pak, když to přetvoříš vlastně na ten kof jako takovej, zkontroluj si samozřejmě, aby jsme zaměřili nějakým dohadům, je to lžíce. Jako, je to lžíce. A dívej, jo. Prst a dívej se tady na ten konec, jo. Jdeme na tamhle. Jo, teď si můžeš všimnout, že ten konec vlastně se v tomhle místě trošku ohnul. A ve chvíli, zapojíš dech, můžeš taky. No. Takhle. Můžeš si všimnout, že to je ještě víc než předtím. A možná si říkáš, jak to celý funguje. Je to nejen v tom prstu, ale v tom dechu, protože ten dech způsobí, že se ta lžíce opravdu ohne. Přidávám opět, zkontroluji to, opravdu musí do ruky. Projdi to, magnety, všechno. Klasika. No. Takhle, no. Radek. No, jsi prostě... Máš to jinak, no? Ještě mě napadá, ano, napí se. Hele, narovnáme a dívej se dobře. Ono teda, když to rovnáš, tak pak začne to trošku dělat neplechu. Jo, že to vlastně začne úplně gumovatět. Ty to z toho vlastně sundáš, což ale je blbě, protože pak se s tím nedá jíst. No, takže nechci si odpočinout na chvilku. A ty? Je fakt, že to, že ono vždycky, když začnu dělat kouzla na této bázi, tak se mi začnu prostě třeba struce trošku na tady vidět. Není proto, že bych byl nervózní, ale protože ten výdej té energie je mnohem. No, je to prostě víc. Tak, jako. No. Je to tak. Každý klid měl svůj kamínu. Takhle to je. Výborně. No, tak jo, no. Jsem čekal, že mě budeš posílat někam, ale... Ještě ne, já se soustředím hodně jako na to, jak to... Ale hezky jsi zrudnul, to se mi líbí. Jo, to já vždycky, když jsem v prdeli. No. A dojdu... Tak hlavně se nenech nikdy zavřít. Ne, já se napiju. Protože tam bys možná byl... V prd... to bys byl pořád rudej. Bolševický nok. OK, napí se samozřejmě. Jo, dobrý, možná vrátím. Žít si už asi vracet nebude, ale mužička, nás tady ne. Mluvám se. Mám to teď zohnout nějak? Jo, můžeš. Tak. O, to nedrží. Mluvám se. Skvělý! Nebo jak jsi tohle udělal? No, ti to pak ukážu. Dobře, já se podívám na slow-mo. Hele, to jsme u kovu. Ono samozřejmě se můžeš snažit postoupit ještě dál. A nejsložitější materiál na nějakou úpravu je sklo. Protože ten kov přeci jenom jako je magnetický, je to sklo je prostě čirý a ještě ke všemu odráží. Jo, když se na něj zasvítí slunce, tak ten odlesk přitom je jako průhledný a tam je trošku problém. A já ti teď ukážu, ale že jsem na něj vyzrál, ten problém. Jo.
Sklenice na víno. Ano. Zkontroluj si. No. Je plastová? Ne, není. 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 Protože já jsem v díle s Evou Burešovou ohejbal nožičku. Uh-huh. To jsi možná viděl, jestli sleduješ moje videa. Ano. Tak teď zkusíme udělat něco trošku jiného. Jo. Hele. Dívej se tady na tu hranu. Jo. Ono se to teď zamlžilo. A to je právě ono. Hele, už. Vidíš, jak se to teď malinko ohlo? Uh-huh. Hodně jsem říznil se, že se mi podařilo opravdu natáhnout tu hranu o kousek jako... vejš. Se, no jako je to fakt sklo, no. Já vím, že to je jakoby prohnutý, to je docela zajímavý, protože to myslím si, že kouzelníci jako skrz celý svět se tomu sklu vyhejbají, protože ten kov dělá spoustu kouzelníků a to sklo je fakt jako takový hodně specifický. Mm-hmm. Samozřejmě můžeš to začít trénovat, doufám, že to nezačneš dělat, co na stand-upek potom tím řekl. Nebo jsi podřezal všechny. To si můžeš nechat, ale víš, co mě napadá. Ty jsi říkal vlastně, že jsi herec. Jo. Co je? Protože, víš co, hele, polož to, teď zkusíme něco. Představ si, že seš Clint Eastwood, mm-hmm. Western, mm-hmm. Máš kolt, obrovský kolt. Mm-hmm. Jdeš tou prérií, jo. Mm-hmm. Představuješ si to? Ano. A ty to zkus zahrát. Jako v sedě? Jo. Počkej. Pojď. To nedám. Ukaž, jakou máš kolt, ukaž mi to teď. Kolt? Chceš vidět? Jo, chci vidět tvůj kolt, pojď. Radku, jsi si jistý? Když jsem nerozbí tu skleničku, ukaž mi svůj kolt. To chcete? Dělej. To jste ještě ale neviděli. Viděli, pojď. To je zásobník. Nic. Tak jo, tak... Takhle trapný vtip. Ty vole, o co ti jde? Počkej. Ne, fakt mi ukáž, jak bys si stvárnil teď, že držíš kolt v ruce. Ukáž mi to. Takhle. Tak, to je ono. Jsi herec, ne? No jasně. Pojď, to je ono. A ty vole, to je... Co ty, je? Co děláš? Nemysl na to, vole. Co mám dělat? Nic, prostě máš zbraň teď, tak dávej bacha, dej dolů, nemysl na mě. Jdu domů, vole, jsi to budu dělat. Tohle jsem chtěl udělat, ale tím, že jsem natáhl tu hranu, to jsem nedomyslel, já tu skleničku teď nepostavím. Co mám dělat? Nevím. Drž kolt. Držím ho. Teď mě totiž napadlo, v rámci bezpečnosti, ano. Děláme toto. Připrav si kolt. Mám ho. Ne? No teď já to vlastně díky tomu můžu na to postavit, protože, hele, představ si, že máš prostě neuvěřitelný dar. Dobře. Že ten kolt je pravej. Ano. Dej ho před sebe. Mám. Tak, namíř ho směrem k té skleničce. A využij teď veškerou svoji představivost, já ti to odpočítám. No. A vystřelíš, je ti to jasný? Ano, ano. 3, 2, pojď! Já to držím, ty vole. 1, trk! No, tak výborně. Tak si chvilku spočni. Proč si zakouřit, ne? Nebo co je? Ty? Děkuji, jo. Jako, hele, jestli chceš, opravdu dávám ti teď možnost jít. Nejdu nikam. Jsi skvělej. Já teda se omlouvám, jenom potom to budeme muset zamést, ale... No, tak... Jsi neuvěřitelný, tohle je fakt jako na to, že to děláš poprvé, skvělý, úplně skvělý. Super. Hele, napiju. A... Já pořád přemýšlím, do jaký tý rudý to ještě půjde, ale... Jsem v prdeli, no. To je skvělý. To je skvělé, fakt, no. Já jsem tak nadšenej, že tu posedíš právě ty a zažíváš to naživo. Fakt, ale ty to říkám upřímně, protože obdivuji tvoji práci a je vidět z toho, co teď vyzařuješ, že její obdivuješ teď taky, ale hlavně tohle si udělal ty, za to nemůžu vůbec já. Jo, jen abych, jako. Tvoje hlava, tvoje soustředění, proč to říkám, protože teď spolu na závěr zkusíme takový experiment, který jsem zvažoval dlouho, jestli ho provedu s tebou nebo ne, mhm. Ale po všech shlídnutých rozhovorech a věcí, co si vytvořil, jsem dospěl k závěru, že by to mohlo klapnout. Mm-hmm. My teď se zvedneme. Já si tady představím scénu trošku. Mm-hmm. A protože ještě seď. Budeme nějak přestavovat ty kamery, nebo to zvládneme všechno? Takhle, jo? Budeme přestavovat, nebo zvládneme, dobře.
Štěpáne. Ano. Povstaň. Dobře. Pojď sem. Ano. Tady ke mně. Otoč se čelem takhle, možná nevím na jakou kameru. A teď půjdeš za mnou, směrem za mnou. Ano. Já tě, důvěřuj mi teď. Ano, věřím. Důvěřuj, důvěřuj. Už jsme skoro u židle. Teď se posaď. Teď. Tak, můžeš. Mhm, teď se opři. Opírám. Úplně se uvolni. Uvolním. A zavřeš oči. Ale hlavu dej trošku dopředu. Tak, ještě. Aby si měl takovou tu polohu toho plodu, víš? Plodu, jo. Ale v sedě. Ještě trošku hlavu. Ještě níž? Jo, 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 jo. Tak a prosím tě, teď zavři oči. Mm-hmm. Zavři opravdu oči. Mám. A zkusi představit. Já teda ještě rozsvítím, vlastně na to jsem zapomněl. Čekat. Mám, že to půjde. Mm-hmm. Zavírám oči? Jo, ale stín teda, vidíme ho na kameře? Yes, to je ono. Zavři oči a teď si zkus jenom představit to, co ti budu říkat. Ano. Jo? Zkusíme se to na nečisto. Pokud na těle někde ucítíš jakýkoliv dotyk, tak zvedneš pravou ruku. Dobře. Jo, zkusíme se to na nečisto. Výborně. Polož. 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 Kde jsi cítil dotek, prosím? Na zádech. Na zádech, skvělý, nech oči zavřený. Mm-hmm. Že to mi přijde skvělý. Tohle napojení je něco neuvěřitelného. Máš zavřený oči a nic nevidíš, ne. Je to tak. Mm-hmm. Když teď kdekoliv na svém těle za chvilku ucítíš dotek, ano. Tak se zvedneš. Dobře. Rozuměl jsi tomu? Rozuměl, tak se zvednu. Tak, vydrž, vydrž, ještě ne. Opravdu, až ucítíš dotyk, tak se zvedneš, jo? Mm-hmm. Výborně. A zeptám se jenom, kde jsi něco cítil? Na krku. Na krku? Mm-hmm. Na jakém místě? Ukaž to prostě. Tady vzadu. Tady vzadu, mm-hmm. Na krku. Nic takového se nestalo. Odevři oči teď. Mm-hmm. A tady do té kamery můžeš teď odpřísáhnout, že nejsme předem domluvený? Nejsme? Ne. Ne. Že to, co jsi zažil, opravdu jsi zažil? Ano. Nedomluvili jsme se předem? Ne. A ten dotek si cítil kde teda teď naposled? Na krku. Přísáháš? Jo, přísám. Neuvěřitelný. Štěpáne. Vůbec nebo co šlo. Skvělý. Uvidíš to potom na videu, když se posadit zpátky. Děkuju ti. To, co jsi teď zažil, je právě varianta, která funguje jenom s lidmi, kteří jsou energeticky vnímavější než ta většina. Já jsem dlouho přemýšlel, jestli něco takového udělat a jsem rád, že to klaplo. Problém je ten, že máš zavřený oči, vlastně nic moc nevidíš, ale vidíš to na tom videu, viděli to tady tvoji kámoši. Zvedl si ruku, když jsem se tě vůbec nedotýkal. A dotýkal jsem se stínu, který byl za tebou na stěně. A ty jsi to cítil. Mm-hmm. Je to skvělý. Štěpáne, hrozně moc ti děkuju, že jsi dorazil. Byl jsi nejhorší host, kterýho jsem v Revolution of Magic měl. Tak děkuji. Díky moc, já se jenom nejchat čerstvýho vzduchu, já můžu, je to můj pořád a ty jsi mým hostem. Okay. Tak si to tady užij a můžeš něco říct do kamerky, čau. Radek by potřeboval pomoc, jako odbornou. Pomožte mu někdo. Má YouTube kanál, tak mu napište do komentářů, já ti pomůžu, Radku. Se napiju. Je to chuj, no. Nemám co říct, nemám. Strašné. Jako... Nevím, jak to dělá. Ahoj. Se jdu taky nadýchat. Mám ještě něco říct? Tak říkám, že je nemocný, no. To je karta pro mě. Nemám co říct.